Dámy a pánové, vítám vás u čtvrtého dílu Week of Legends Show. Jmenuji se Pavel Mikeš a dneska tady pro vás máme dalšího veleváženého hosta. Pokud neznáte Karziho, tak byste už je měli znát. Je to totiž obrovský reprezentant na poli e-sportu, který tento týden vyhrál mistrovství Evropy. Čau, ahoj, Karzi má green screen, ahoj. Takže sorry, že to vypadá trošičku skáv. Karzi, jak ti říkají doma? Matyáš mi říkají. Matyáš, jo? Můžu ti říkat Matyáš? Já si myslím, že jsme si docela blízcí, takže můžeš. Maty, tak já ti teda gratuluju, ty společně s Humanoidem, což je další Czech, jste v týmu Mad Lions vyhráli LEC, jarní split. To znamená, že jste prakticky teďka nejlepší tým v Evropě. Jak se cítíš? Cítím se super, samozřejmě. Byl to vždycky můj gól, se někam dostat v LoLku. A teď, když se to konečně stalo, tak je tu ta motivace se dá dostat ještě dál na mistrovství světa, dostat třeba do semifinále, do finále. Si připomenem ten moment, kde jste pozvedli trofej, abychom tomu dali nějaký oficiální feel. Samozřejmě chápu, že hodně diváků LoLkaři nejsou, ale dívejte se na tu monstróznost. Dívejte se na to, tady tuhle trofej pozvedli. Já si myslím, že zvedání pohárů je asi jeden z nich. Užijte si to, stejně jako si to užijou kluci. Abych pravdu řekl, tak jsem nikdy nezvedal těžší trofej. My jsme předtím ještě zkoušeli si každý zvednout a já jsem s ním jako v seriózní problémy. Vážila tak 25 kilo. Jo. To jsem viděl ten klip předtím, no, jak jste se tam dohadovali, že budete radši, když to nevyhrajete, se z toho zestanete, když to budete muset zvedat a nakonec jste ji pozvedli, no. Cítil ses jako největší alfa samec, když tam byl takhle, všude ty zlatky a tak, šlo, že tam nebylo to publikum, co? No, publikum scházelo, ale já ten pocit nejde popsat, to je prostě nepopsatelné. Cítíte se v ten moment jako, že vám patří celý svět, ale jak přejde to tak po hodince, ale je to úžasné. Hlavně když jsme se vrátili, protože jsme tu sérii prohrávali 0-2 a dali jsme tam epický comeback. Ano, přesně tak. Prohrávali hodně poslední hru. Přesně tak. To bylo úžasné. Tu sérii si rozeberem. Jako lidi, co to sledovali živě, tak museli být úplně na prášky, protože to bylo fakt úplně o nervy. Tahle série, prosím vás, lidi, byla na 3 vítězné body a Karziho tým prohrával ve finále 0-2. Já tady mám přesně ten moment, když jste na tom byli nejhůř, když jste museli být asi úplně už, že jste to vzdávali. Tady to máme, dívejte se na to. Tady máte ten moment. Rogue vedou 2-0 na zápasy. Teďka je to vyrovnaný a zrovna jdou fightit od draka dalšího. Really locked down on the target. Trap line reset up here around the fight. Inspired regrouping with the team. It's getting lower and lower. Can they take away? Now they're leaping and they just want the objective. Oh, nebyli jste, jak jsme zrovna vyhráli. No to jste vyhráli zrovna, no. Tady si myslím, že po tomhle momentu jste museli mít nejhorší pocit z toho celý série. Počkej, jo. Vy tady dostanete na držku a Rogue si jdou pro Barona. Jo, tady, já si pamatuju, ale já tady v ten moment začal říkat, že nechápe, jak můžeme vyhrát a že prostě neví, jak máme team fightit, protože to, mu to přijde nemožné. Aha. A nakonec to nějak vyšlo. Armu tam skočil a Rogue to docela pokazili, takže jsme nějak vyhráli. Tuhle hru jsme ale podle mě vyhrát neměli, protože my jsme měli spíš komfortní čempiony. My jsme pikli pro komfort a oni pikli pro draft. A měli podle mě se lepší team comp, ale nakonec to vyčoukovali. Přesně tady v tenhle moment se to otočilo. Tohleto byl bod zlomu. Rogue mají Barona, jdou už tu hru pomalu finishovat, mají 2-0, už pomalu se chystají na to vítězství, ale vy prostě jste to otočili. Pěkně jste si na ně počíhali a v tenhle moment se celá série zlomila podle mě. Ale tady právě ani nevím, jak nám to mohlo vyjít, protože to podle mě není dobré typy a hlavně oni o nás věděli. Jenže co oni udělali špatně, je, že v ten moment, jak šli k té zdi, tak se rozdělili a Tristan a Hekarem šli nahoru a zbytek šel dolů. Takže to nebylo těžké. Že trochu spanikařili, jo? Jo. To už byl takový poslední zoufalý pokus, jak to asi zvrátí ve svůj prospěch ten zápas, ne? Nebo co jste si říkali, jako co vyvolalo tenhle ten moment? Proč jste řekli, jdeme do fightu? Tak měli jsme tam flank wardu a máme silného Wukonga, tak jsme si řekli, že tam prostě jdeme fightit.
Protože to je jediná šance, kde můžeme vyhrát. Armut je král, jo no. Armut, vy jste prohrávali a pak Armut prostě přestal pikovat Gnara. A najednou se to otočilo. Ale tak Armut je dobrý na všech postách, hlavně tu druhou hru, tu jsme měli vyhrát, ale pak jsme... Aha. Ne, pak jsme to špatně zpracovali našou týmkom. Maras tam někdo nechal chytit. A prohráli jsme na to hru z ničeho nic, prostě ta hra byla u konce, když to bylo v náš prospěch. Ale tak u konce je strašná prasárna, no. Seděl kolikrát, že tam to AD carryčko smazal úplně sám a tady jste pak vyhnali, otočili jste to, další hra byla Stomp a tu třetí to ani nevíte, jak jste vyhráli, co? To v jeden moment vypadalo fakt jako blbě. Dívejte se na to. Dívejte se na to. Jo, Rogue vede 9-3 na killy, jo, mají o 4000 goldů víc. Zrovna tady vyhráli team fight do Barona. A pak nějakým způsobem postrali 3 fighty po sobě a vy jste to vyhráli. Prostě tady z tohohle bodu, o 2 minuty později, už jste tam byli prostě na tom stupinku vítěze, abych si to tady pustil celý, abychom tak nějak pojmuli tu atmosféru. Away from Armut, Snar and Rogue are poised for a 21 minute bear. Rogue, no, this is... Já, vlastně to byly highlighty, že jo, to byly highlighty, takže to nebylo zas tak rychlý. No, ale prostě nějakým způsobem jste hráli 3 fighty po sobě, i když jste prohrávali na goldy. A tak to je hlavně díky tomu, že jsme pořád měli naději, protože jsme proti Rogue hráli podobnou hru a prohráli ještě, když měli větší gold lead. Aha. Vlastně jsme dali zase comeback, to bylo, když jsme proti ním v playoff hráli poprvé. Takže proti takovému týmu, když to víte, nikdy nestrácíte naděje a vždycky se snažíte dělat pro play. To je prostě super, to musel být prostě tak skvělý sledovat živě. Humanoid ty poslední tři fighty potahal docela. Viktor je v téhle metě hrozně silný. A Mára ho má rád, takže se mu dařilo. No a tohle byl jeden team fight, tady jste jako vyhráli tak, pak byly další dva a už byl konec. Tohle je ten, co je rozhodující, mám takový pocit, tady už jo. Ani nejsme tak moc behind po tomhle. No to byl tady krásný flash přes zeď. Ty jsi tam žoupé dozadu. Musel jsem se obětovat, aby se na nemohla dávat dymit. Obět to je vždycky dobrá. Pokud umřu já a Sena, tak je to v pohodě, protože Viktor dává auto damagem. Počkej, a teďka si počkej. Ty to asi nevidíš, ale teď tě posunu. Takhle. Ono tam je záběr na vaše trenéry, jo. Mně se úplně líbí ta jejich reakce, jo, to jsi viděl? Jo. Jak mají úplně radost. Oni po hrách říkali, že už to vzdali. Jo. A že už prostě se uspokojili s prohrou, že jsme prostě ve finále prohráli. Počkej. A nakonec jsme překvapili. Ty poslední vteřině, to je úplně vidět ta reakce, prostě. Co? Jak se to stalo, kurva? Já vůbec nevím, ale jsme mistři Evropy, ty vole. Tak jo. Byly to skvělé momenty u té hry. I po té hře. Tak asi, když jsi vítěz, tak to je skvělý. To všechna ta tvrdá dřina, všechny ty nervy a stresy a pachuť z porážky, to všechno se vyplatí, když nakonec prostě stojíš na té stage takhle a držíš ten masivní pohár. Je to super. A hlavně, my jsme v průběhu toho týdne měli trénink tak 6x. Mm-hmm. Hráli jsme jenom proti Rogue a G2 a oni proti sobě hráli v semifinále. Ale oba dva ty týmy nás vždycky poráželi a za ten týden jsme měli 20 proher a 4 výhry celkově ze všech těch tréninkových zápasů proti ním. Takže jsme ani nečekali, že vyhrajeme. Nebo aspoň já jsem to nečekal. Já jsem tam viděl někde záznam ze hry, kde jste právě Rogue porazili 3-1. To už je takový starší. To bylo před 2 týdnama. Před 3 týdnama teď už. To bylo... První kolo playoffs. Jo, a tam jste taky porazili a ty jsi tam měl evidentně dost radost, asi bylo vidět, že jsi to vůbec nečekal. Nečekal, tak pak jsme ještě porazili G2, to jsem taky nečekal. A dívej, ty máš takovou radost, že tam svému junglerovi dáváš pusinku.
A to dalo mě, já jsem ani nevěděl, co dělal. Jo, to dalo on. No to dalo, já jsem jenom šel slavit, ale to mě prostě chytil. Ty tam chceš toho humanoida prostě, prostě obejnout Máru svýho krajena, on se tam takhle přifařil mezi vás a dal ti hubana, jo. Nemůže pohře. Ty vado, a to všichni říkají o tobě, že jsi troll, ty jsi jenom oběť. No právě, v tomhle týmu, to je lidé vždycky. Něco takového vymyslí. Ty vado. Vy teďka z toho LEC, co jste vyhráli, budete postupovat na MSI, což je Mid-Season Invitational, což je uprostřed sezóny takový světový šampionát, akorát to není světový šampionát, tak je vlastně přesně mezi tím rozdíl. No rozdíl je, že tam je méně týmu a jsou tam jenom ty nejlepší týmy z každého regionu. Vlastně byste se dostali na MSI, tak musíte vyhrát vaši ligu. A nevím, kolik je tam přesně zemí, myslím, že tam je Čína, Korea, LEC, pak Amerika, Brazílie, Turecko, Vietnam možná, Japonsko a prostě takové země, co jsou v LoLku popředu. Takže dostat se na MSI je větší achievement, než se dostat na Worlds. Prakticky jo. No ty vole, no, tak to víš, to už máš vrchol kariéry. A teď to ještě vyhrát, myslíš, že vyhrajete? Myslíš, že na to máte? No. Ty vole, ten reckless úplně, já vyhraju Worlds a pak to vyhrajete vy, ne? A ten to úplně praskly závistí. Vyhrát, to je silné slovo. Podle mě si tam spíš jedeme užít a vzít si co nejvíc zkušeností, protože budeme hrát proti dvou nejlepším týmům na světě, což jsou, nevím, kdo ještě vyhraje v Číně, tam se ještě bude hrát playoffs, ale hrajeme proti Damwonu, co vlastně vyhráli mistrovství světa minulé, takže to bude zajímavé. Nemáme nějaké velké představy, že bychom měli vyhrát, ale budu rád, když si z toho vezmeme co nejvíc, aby jsme pak mohli ukázat víc na mistrovství světa. Ok, jako tohle skvělý mindset, prostě jít si to tam užít, nic z toho nečekat, pak nemáte nervíky a máte ještě či radost, když vyhrajete. Takže super. Vy jste tak nějak obecně vnímaní v evropské lize jako takový ten odlehčený tým. Já tady mám takový funny momenty, jste takový trolové prostě. Je to vidět z toho, jak jste slavili třeba ty předchozí vítězství, to vidět z toho, jak fungujete obecně. Našel jsem na YouTube takovou kompilaci, máte jenom 970 zhlídnutí, ale myslím si, že to video fakt za to stojí. Já nevím, jestli jsi to viděl. Viděl jsem to. Jo, viděl jsi to? Ale rád se podívám znovu. Tady takhle vždycky slavili, aspoň ti starší Mad Lions, vždycky vyhráli a kvůli tomu, že to bylo na kamerách takhle u nich v tom house, tak si tam vždycky udělali nějakou scénku. Po tom, co vyhráli. Tož vám dává neskutečnou osobitost, že jo? Stop recording. No, ale pak... Chceš něco říct? Nechci nic říct. Ok, dobře. Repeat after me in your mind. I worked hard. I work? Oh. to spotřel na schvál, nebo jsi byl zmatený? Ne, já jsem byl zmatený. Já jsem vždycky zmatený, když se medituje, nebo dělá něco takového. Ona Borka řekla, opakujte po mně ve své mysli. A každý... A tak stane se, že se dává taky tohle furt, no. Tohle video obsahuje audio z fyzioterapických léčení, které můžou být pro vás znepokojivé, jestli nesnášíte jak křupou klouby, jo? Takže bacha, ale vy tam máte vlastního fyzioterapeuta, má vedení pocit, že vám to nějak pomáhá ve výkonech? Máme, no je to super, protože gamery hodně bolí záda, že jo, nebo ruce, karpal a on nám pomáhá, dělá s náma cviky a on je zároveň náš fitnessák, takže nám pomáhá s cvikama ve fitku. Mhm, vy chodíte do fitka, jo? A je to hodně užitečné. No teď ne, je to zavřené, my máme nástroje v tom, v naší kanceláři, takže máme takové domácí fitko, dvakrát týdně. Aha, zdravý tělo, zdravá mysl, no. Se podle toho to berou. Tak. Já s tím docela souhlasím, protože když si zaběhnete ven a prokrvíte to, tak se vám myslí mnohem lépe, no. A je z toho vidět, vám tam lichotili, že jste takový síláci, tyjo. Ale asi je to vidět, že to musíte dělat, protože potom byste ten pohár neuzvedli. Ty poháry jsou čím dál těžší a těžší. Takže no, musíte makat. Já jsem ho neuzvedl ani tak. Jo, ty jsi tam potom zvedal, se vypadalo to, že to zvládáš, hele. Ale jdem se na to kouknout, jak to vypadá, jo. Škoda, že neměl Alda ve svým týmu takovýho, by asi mu s tím karpálem pomohl. Are you ready?
A někdy se bojíte, když vás křupe. No, do mě by to, já bych se taky bál, no. Obzvlášť, když prostě ti takhle vezme zezadu, vole, a cítíš, jak ti křupe v páteři, ty jo, tak máš pocit, že buchrneš. Nejhorší, když ti křupe krk, to se bojí, že ti zlomí vás. A on vždycky ti řekne, že se musíš uvolnit. A když a nesmíš, se neuvolníš, tak tě ho zlomí. Nesmíš mít tuhle svaly, jinak budeš minus. Ty vole, to bych asi nedal, no. Guarda questo. Guarda questo. To už je hrozně staré. Co to, tak roga, co to bylo, prosím staré. Tě? Proč se snažil mluvit italsky? Já jsem dělal náhodné věci tohle. Jo, teď už neděláš, jo? Ne, teď už ne. Já jsem se změnil. To jsou starý Mad Lions, no. Tohle je rok a půl staré. Tohle je poprvé, co jsem přišel do Gaming House Mad Lions. Aha. Hele, a ten Mára, ten je normálně taky takovejhle prostě šáhnutý, nebo to chytá od tebe spíš ty maníry? Je šáhnutý. Fakt, jo, na mě vždycky působil jako takovej prostě jako Robocop, víš co, že prostě přijde, sedne, rozjebe ten myt a zase odejde. To je jenom na veřejnosti, ale jako nás to s ním o samotě, tak je šáhnutý. Jo, takhle, okej. Okay. You don't deserve to be in this team. You don't. I don't wanna shoot this anymore. Tohle byste měli dělat furt i jako mistři, to je úplně skvělý tohoto. My bychom to i dělali, ale mám takový pocit, že už nebyl budget pro náš content team, takže jsme to museli přestat dělat. Počkej, aha, takže content team už nedal budget, to by mělo být budgetu na prvním místě, tyjo. Ale tak jako jo, no, hlavně, že máte fitnessáka. A teď už máme i dalšího content týpka, tak snad jo. Se něco zase začne dít. A ten předtím, jako co s ním bylo špatně? Neměl zhlídnutí, vy? Ne, my jsme prostě neměli, jak byla ta korona a všechno, tak ta naše organizace neměla peníze, proto mám takový pocit. Aha. A tak jako zase, jak byla ta korona, tak vám to dávalo, jak to říct, tu příležitost dělat ty divadýlka po výhře na tu kameru, protože jste nebyli ve studiu a vždycky to bylo na rafiční tak, jak jste chtěli a dělali jste si tam vlastní věci. Okay. Já je tady tak, ještě ty je výhry tam tak. Mám ukázaný další, to si ukážeme 100% lidi, ale tady tohle musíme taky dokoukat. He's bullying me and I have no friends. We're here now, you know. I mean, he has no friends, but I'm not bullying him. Karzy, get a picture with Capzat. Can I go? No, go, Karzy, go. Get a picture with Capzat. Fotku s Kapsovým tátou. Kapsův táta je všude, to je pravda, no. To si pamatuju aj já. A to bylo nejlepší, ty vole. On mě šikanuje, já nemám žádný kamarády. A Mára. No jako nemá žádný kamarády, ale nešikanuju. Prostě skvělý. To já takový pocit, že bouchnu Máru. Bouchnu do obliče. Tam furt mlátíte, jsi tak bráchovej. Ale on je silnější, takže to složíte. On je větší hlavně. Musíš makat třikrát stejně místo dvakrát, hele. Ne, já na něho musím útočit zezadu, abych uspěl. No tak kdyby udělal ten content team, tyjo, tak bez tak je tam furt ten samej cápek. Nemusí vyměňovat. No, takže to je tak nějak Mad Lions kostce, tyhle jsou strašně typický, ale nejvíc typičtí byly právě tím, jak byla ta pandemie, tak tím, že vždycky, když vyhráli nějaký zápas, tak udělali takovou oslavičku. Vy jste tam viděli to s těma rybářema, oni mají spoustu takových. A i dokonce máme Aleškovu reakci, jo, udělal rozbor Mad Lions proti Rogue, vidět, že s nima fajtíte jako už hodně dlouho. Jsme rivalové už nějakou tu dobu, no. Mm-hmm. Od začátku, co jsme tam přišli. No jasně, no. Opět si, to je dement hrozný. A tady, to nebylo ani plánované jako nějaká oslava.
A tímhle to všechno začalo právě. Jo, my fakt? Jsme to udělali. Jo, tímhle to všechno začalo, protože my jsme, já jsem udělal tohle, ale když o tom začali hrozně mluvit, tak nás napadlo, že to začneme dělat po každém zápase nějakou blbost. A taky jsem měl problémy a ptali se Marka z Realtu lidi, jestli náhodou není šikanovaný v našem týmu. Už žádné násilí jsem nemohl, nic. Ježišmarja, no jako jo, no, tam to hrotějí docela, no, takže je to profesionální pole, ale je vidět, že fakt tady tohle trolování celý nastartovali dva Češi. Já si to myslel právě, no, oni vám udělali dokonce top list. Já začnu z toho, co tam je tady na třetím místě, a to je to, jak jste si nadali všichni brejle, jak Squirtl, a tady tohle považuju, že vlastně tímhle začaly veškerý ty složitější oslavy, jo, tak... While posing, I think this is pretty classic and kind of, I guess, set the tone for future victory celebrations. Tahle byla jedna z těch horších, abych pravdu řekl. Jedna z těch horších, ale nebylo to jako poprvé, co jste si řekli jako celý tým, že to nějak oslavíte? Možná, já se nepamatuju si to už. Oni v tom videu říkají, že to je jakoby takovej ten přechodný moment, kdy se začal dělat tady tyhle složitější oslavy, no. Tady tahle se mi líbila, ty vole. Jejich support se jmenuje... Jo. Jejich support se jmenuje Kaiser, což v němčině znamená císař, takže mu tam udělali takhle trůn. A co se mi nejvíc líbí na téhle oslavě, jak tam pak ukážou kameru Šalke a všichni tam jsou smutní. Jo, přesně tak. Takové divné mi to přijde. Vy si tady slavíte, ty vole, děláte troloviny, korunky, ty vole, na lva, na Kaisera. A teďka ten tým, co jste porazili. Ty vole. Ty tam budou minutu sedět. Ani se, nikdo se ani nepohne. To je ten risk e-sportu. Jeden tam ani není, pochybuji, že hrál ve čtyřech, ty jo. Jako mohli tu kameru dát na ty kástry, no. A tak věděli, že tohle bude mít větší ohlas. Jo. Jo, ještě jak jste měli ty brejle, tak ty si v tom udělal aj takhle rozhovor, ty vole. A my jsme ty brýle měli pro něco užitečného. My jsme v nich dělali trénink před zápasma. My jsme měli nějakou aplikaci na počítači a tam si rozpoznával 3D objekty a měl ti to zrychlit smysly na chvíli. Jo, aha. Že to nebylo k ničemu. Aha, tak určitě, no. To zní moc dobře na to, aby to byla pravda takhle brzo, ale někdy v budoucnu třeba to bude fungovat. A jste si zahráli na rokový hvězdy a ještě než to pustím, tak se tě zeptám na jednu věc, co je tady tohleto. Jo, to jsou to větráky. Vy tam máte dvě klimatizace. Jo. Dvě bylo klimatizace jako, vedle sebe. Můžeš mi říct, proč z Máry není teďka rampouch, ty vole? V Berlíně je hrozné teplo, když je leto. No to jo, ale takhle dvě klimušky vedle sebe a prostě v obě vedle Midlanera. Nestěžoval se, jo? Márovi nevadí zima. Ne, on to právě chtěl. Jo, on to chtěl, Midlaner největší výkony, tak tam musel mít co největší chlazení, jasně. No, tak tohle byla top dvojka, podle tohohle videa. To mě zajímá, co byla top jednička. Top jednička byla to s tím rybařením. A tady to vypadá trochu spontánní, protože ten Shadow ani neví, jako, co má dělat, ty vole, jo. Ne, on, to bylo domluvené, on právě měl hrát na tu skleničku, ťukat do ní nebo něco takového. Aha, a ten Kaiser, ten, no počkej. Kaiser ani nevím, co dělá. To je vlevo ten Kaiser, ne? Jo, to je on, ten nejvyšší. No, tak ten měl dělat co? Ten měl prostě dělat kotel, nebo co? Já nevím, co měl dělat Kaiser. Tam to hraje na tu skleničku. No tam pak roustili, že ty vole, že vypadá jako kdyby na žádným heavy metalovým koncertu v životě nebyl. Čak ani nebyl. No jasný, no, tak ty jsi byl někde nějakým heavy metalovým koncertě? Nebyl jsem nikdy. No jasně, jak jsi loukař, tyjo, co bys tam dělal, tyjo, bys měl trénovat. Přesně tak. No a ten první byl teda... Já půjdu na nějaký K-pop koncert.
Jo, K-pop koncert, já jsem byl na Little Bigu, no, což ani nevím, co je za žánr, no. No a to jsou všechny oslavy, co jsem našel, vy toho na YouTube máte nějak málo. Je to strašně divný, že tam nemáte jako víc materiálu z toho, protože vy jako jste vyloženě content. Myslíte si, že o to není takovej zájem na té e-sport scéně, na ty, o ty vaše troloviny? Abych pravdu řekl, tak nevím, já fakt nevím, taky jsem to hledal a není tam toho moc. Právě. Podle mě to je prostě tím, že lidi jsou zvyklí na G2 a Fnatic a všechno se prakticky točí kolem nich, ale teď už se to snad začne měnit. To je pravda, G2 a Fnatic byly hodně dlouhou dobu jediný dva týmy, který tam jako něco vyhrávali na té evropské scéně a vy jste po dlouhý době tohle jako zlomili, takže třeba teďka konečně se s váma nějaký ty videa objeví. Pojďme na úplný začátek, prosím tě. Ty ses taky nějakým způsobem k tomu LoLku musel dostat. Tvoje cesta není úplně jako, že ses narodil a hnedka jsi byl mistr Evropy. Ty jsi taky ses musel prokousat vším možným. Jak ses vůbec dostal k League of Legends? Je to jednoduché, takže vzhledem k tomu, že jsem z vesnice, tak to nebylo moc lidí. No. Ani žádní kamarádi nebo nic takového. Takže jediné, co jsem prakticky dělal, bylo, že jsem byl na počítači, když jsem byl malý. A to jsi měl a ve vesnici jsem... počítač, jo? Jo, měl. A internet. Sice internet jsem měl dobrý, ale ten počítač hrál jsem ze začátku. Když jsem poprvé hrál, tak jsem hrál na 30 FPS-ek. Aha. Mám takový pocit. Dokonce než jsem dal Diamond, tak jsem hrál pořád na 30 FPS, bylo to nic moc. Ty vole, 30 FPS, no. Nic moc, to je ta jiná generace, no. Kde jsou ty časy, no, kdy to... já jsem musel ve WoWku čumět do země, abych mohl projít městem, tyjo, 30 FPS. To se dělo? To si nemohl pak ani hrát, ne? No, jako v některý momenty jsem nemohl, no. Jako u mě někdy ty hry byly takový, že jsem v některých místech prostě fakt musel čumět do země, abych nekoukal na okolí, kde se renderujou všechny ty postavičky a tak, protože jich tam bylo hodně v těch městech, a aby se mi to nesekalo, že jo. Takže takhle. No, pokračuj, prosím tě. No, dostal jsem se k tomu tak, že jsem hrál jednu online hru, myslím, že se jmenovala Plasma Burst 2. Byla to taková střílečka, kterou hrál třeba 20 000 lidí. To byla prostě střílečka, kde byl parkour a ještě něco takového. No a tam jsem potkal lidi z Česka. Dokonce jsem teď streamoval nedávno a jeden týpek, s kterým jsem hrál, tak před 10 lety přišel na stream a zeptal se mě, jestli jsem nehrál tuhle hru a jo. OK. Starý kámoš, no tak jo. Ale potkal jsem kamaráda tady na v té hře právě, co mi ukázal League of Legends. A já klasicky, když jsem ještě LoLko neznal, tak jsem říkal, že to je bullshit ta hra, že to nikdy hrát nebudu. Aha. To já říkal o Facebooku. To je na pič, ty vole, proč bych chodil na Facebook, teď mám xchat, k***a. Teď je to úplně to samý. A pak se zjistil, že se tam můžeš dělat zvířátka, ty vole, jako chodit s nima navštívat kamarády. No, takže taky na Plasma Burst je tady tohle, to má to milion zhlídnutí tenhle trailer a je to 10 let starý. Tak to se zvědavej, na čem si... Jo, počkej, takovýhle her bylo hodně. Mám pocit, že jsem bylo. To možná i viděl, no, ale nevím, jestli to byla jiná hra. Byl to banger v té době, bylo to super. Tak. Ty vole, jako vypadá to akční, no. To měl nějaký PvPčko, anebo prostě se předháněli akorát v tom, kdo dopovraždí těch botů co nejvíc? No právě, že tam ono to mělo komunitní styl, prostě lidi vytvářeli mapy. A tam byly třeba mapy, kdy si dělal nějaké pasti a ty si musel utíkat, nebo byl jeden, co zabil všechny a bylo tam toho hrozně moc, co se dalo dělat. Takže takový Happy Wheel s bouchačkama, jo. Prakticky. Aha, okej. Okay. No a tak si začal hrát LoLko a pokračovalo to jak? Začal jsem hrát LoLko, pak už jsem nikdy nehrál žádnou jinou hru dalších pár let. No, tak proto seš dobrý teďka, že jo? Tak to musí být prostě, jo. A dobrým jsem se začal stávat, až jsem přestal hrát s kamarády, protože já jsem dřív hrál jenom s nima. Aha. A za to jsem jim vděčný, protože já jsem s nima chtěl hrát pořád, ale oni se na mě tak trošku vysrali. Jo, takhle, a vyhodili mě z party, takže jsem začal hrát sám a pak jsem se začal zlepšovat. A proč je vyhodili z party, nevíš? Když mi bylo 11, tak jsem byl hrozně otravné děcko, že jo? Okej, to si dokážu představit, no. To jsou ale pěkný parkani, ale jako můžeš jim být vděčný. Já si taky myslím, že tady hodně těmhle negativním vlivům jsem vděčil za to, že jsem se naučil pořádně hrát, protože mamka mi furt říkala, že ty si tím vydělávat nebudeš a
ty budeš zedník, co furt sedíš u toho počítače, tak jsem chtěl dokázat, že jako, že nemá pravdu, no. No a pak si začal hrát sám a ty jsi mi někdy v jednom bodě řekla, já to strašně rád furt opakuju, protože prostě jak vidím, jak seš teďka úplně dobrej, tyhle jsi mistr Evropy, tak super, já říkám, jo, to jsem je udělal já, to je moje, I did this. Prostě tě, ty jsi měl nějakýho vzora, když jsi začínal s Loukem. No ano, měl jsem vzora, když jsem začínal, úplně ze začátku můj první vzor. Samozřejmě jsi byl ty, Pavle, protože jsi byl největší český streamer, hrál si Riven a mě to bavilo. A pak jsem přestal hrát a už jsem nebyl, jo? Jo, přesně tak. Pak dokud jsem měnil top, tak jsi byl můj vzor, ale jakmile jsem začal hrát ADC, tak jsem se začal dělat na jiné hráče. Aha, na koho? Na Freeze, jo? Vůbec. Ne? Na Uziho, nebo takového Reklese. To ti nevadilo, že mluví anglicky, nebo tak něco? Nebo ty jsi uměl anglicky, jo? Já jsem se naučil anglicky docela decentně už v brzkém věku. No vidíte, to kluk z vesnice, naučil se anglicky, sleduje stream v angličtině a vy tady prskáte, když pustím v angličtině nějaký dokument. Co je vaše výmluva? Takže potom si teda začal sledovat Uziho, strašně se vytahal, začal si hrát v český lize. Já nevím, jestli si začínal někde dřív, ale... Vím, že v době, kdy já jsem hrál s Play With Soul, kdy jsem měl takový důchodcovský ještě nápad se vrátit zpátky, tak vím, že jsi hrál v Inside Games, přímo jo. Na tom turnaji letním, kde jsme my se setkali a skončili jsme s Play With Soul jako třetí. Dokonce tady jsem vyštrachal rozhovor, o tom asi nevíš, ještě jsem vyštrachal na poslední chvíli. A to, co tam řekneš na začátku, ty zbrdečku. Ale tak jako byla to pravda, no. Počkejte si. V Brně na Prodějně Digitor se blíží ke svému konci. Já tady mám vedle sebe zástupce prvního postupového týmu, kterým se stál podle předpokladu Inside Games. Takže Karzi, gratuluju a jak bys shrnul ty dvě utkání? První bylo s Play With Soul a teď druhý určitější zápas Extatus. Já bych to shrnul tak, že první hru, jak jsme hráli proti Herdinovi, tak jsme vlastně si řekli, že to nebude zas tak těžké. Tak jsme si pikli, co jsme chtěli, a jsme to nějak nenatryhardili ty piky, a druhou hru pro... Jako jo, no, nás... Na tom turnaji nás podcenili všichni a právě kvůli tomu se nám podařilo vyhrát to třetí místo, protože nás tam měli všichni strašnou prdel, no. Já tam asi dám to, jak tam, oni tam řešíte ty piky a teďka jak tam je obraz s tebou, tak to určitě bude lepší. Bylo to docela jako clean. Myslím si, že tam zahrál dobře i na topu Nekro. Jsem celkem překvapený, že Morče dneska ještě úplně není na tom topu, ale tak přece jenom mají stále ještě šanci. Vy už teď teda máte klid, zařadili jste se vedle kluku z Esuby a zítra vás bude čekat Fraternitas. Tak sledoval z zápasy skupiny A a jsi překvapený, že zrovna Fraternitas se dostali? Jako docela jsem očekával, že se Fraternitas jo. Dostanou, jo, protože tam mám kamarády. Aha. A Esuba bylo jasné, že postoupí. No a tak jak se těšíš teda na Fraternitas? Jo, bude to zábava, protože všechny znám skoro, krom topaře. Pakrát tam tu samou znám. Otázku. A to... Já nevím, tak co tam ani říkám. Super, teď nás teda čeká konec skupiny B, takže tam, jak to typuješ, jak to půjde, měl by asi jít papírové Extatus, ale myslíš si, že Revital nebo Play With Soul můžou zazlobit? Ne, oba dva týmy, které jsou určitě underdogové, tady ale docela předvedly zajímavý zápasy. Jako, myslím, že... by to měli vyhrát Play With Soul a hlavně jim fandím kvůli Herdinovi. Herdin je go. Nice. To už jsem neviděl tady tuhle část, to potěšilo, no. Tak to máš srovnaný teda. Prostě Play With Soul jsou lepší. Tak to jsem zvědavej, určitě by si to přálo i spoustu lidí v chatu, takže určitě, jestli fandíte Play With Soul, tak nějaký hype do chatu. Já se ti teď obecně zeptám, my jsme se tady bavili, že to je vlastně tvoje druhá sezona a celkem se IG daří, ty vlastně od začátku vevodíš našim statistikám, který můžete sledovat na našem superwebu hitpoint.cz, ale je pravda, že vlastně ten los vám šel celkem do noty, protože samozřejmě jste hráli se slabšími soupeři, tak sleduješ statistiky nebo ceníš si toho, že jsi takhle vidět? Jako... Jo, cením si to, hlavně děkuju všem, co mě podporují, ale myslím si, že moje KD je jenom o štěstí a že se bojím umřít. Myslíš, že to je furt jenom o štěstí a že se bojíš umřít? No, rozhodně ne, já rozhodně ne, já ani nevím, co jsem tam říkal. Podle mě cokoliv, co jsem tam řekl, pomalu nedávalo smysl. No, já si myslím, že dobrý, chtěl jsi být skromný, víš co? Takže si myslíš, že jako, že jsi to potahal, to finále teďka, jo? No, myslím, že to nepotahal nikdo. A že jsme hráli dobře jako tým skrze celé playoffs.
Aha, tak to je fér. Takže ty jsi potom hrál za Extatus další rok, že jo? A pak si šel do německé ligy hrát, pak si šel hrát do španělské ligy, pak si vyhrál v roce 2019 Masters, což je něco takového jako pod LEC turnaj, a potom si tě všimli Mad Lions a vzali tě do svého týmu, ne? Je to přesně tak, jak říkáš. Takže ty ses prakticky z toho roku 2018 během dvou let dostal z české ligy na úplný vrchol ligovej Evropy a teďka vlastně vyhrál si finále mistrovství. Jaký to je pocit takhle udělat strašně rychlý progres? Já jsem si to v životě stanovil jako gól, že jsem všeho chtěl dosáhnout, jak když jsem byl ještě mladý. Aha. Vlastně můj gól byl dostat se do té ligy hned jak to jde, takže když mi bylo 17 a dostal jsem se tam, když mi bylo za 2-3 měsíce 18, takže to bylo takové nic moc. Ale jinak nečekal jsem, že bych vyhrál LEC hned po prvním roku, protože třeba hráči jako Caps nebo Perks to byli schopni. A já jsem si nemyslel, že mám takový potenciál. Ale poslední dobou na to mám jiný názor, protože to není jenom o jednom hráčovi. I když třeba nemáš největší potenciál, tak pořád dokážeš vyhrát, pokud jsi dobrý teammate. No i když nejsi nejlepší, tak můžeš vyhrát třeba mistrovství světa. Máte stačí tam dobrou prostě chemii teďka. Jo, máme. Vy jste tam měli nejdřív dva takový, co tam s váma trolili, tu rybu Shadow a ještě toho... Oromeho. Jo, junglera. Ne, to plainera. Topař Orome se jmenuje. Aha, a vy jste je obměnili a najednou se začalo neskutečně dařit, takže... Ale stýská se ti asi po nich, jak jste si trolili a tak, co? No, jo. Po Oromem se mi stýská hodně, protože jsme byli dobří kamarádi, ale... S Shadowem jsem se neměl moc co říct. Jak jinak vzpomínáš na působení v české lize? Hraní v české lize byla zábava, hlavně z důvodu, že tam byl Svitavský kotel samozřejmě, české publikum a celkově to bylo takové bližší pro toho hráče, než když hraješ v zahraničí, protože tam nemáš žádné české fanoušky, prostě to není tvoje země a je to takové jináčí. A i když česká scéna nebyla největší a byla taková zelstá, tak to bylo největší zábava. LEC je trošku větší zábava, ale hned potom česká liga. Pro mě. No jasně, a taky to není takový profesionální, takže prostě v jedné ruce máš myš, v druhé ruce máš vole Ferneta, ne? Ty byl jsi někdy na Landcraftu asi ne, co na to jsi byl moc mladý, viď? Nebyl, ale byl jsem s Nekromartinem v týmu. Aha, takže ti vyprávěl, viď? To bylo... No hlavně chlastal, když jsme hráli v finále. Jo, to Backstrix taky, no, to se moc toho nemění, ale tak Nekromartin byl takovej alkáč scény, takovej. Ty jsi zmínil Svitavský kotel, byl jsi tam, když tam byl opad těch Svitava? No, nebyl, to, já jsem zrovna se vracel, my jsme vyhráli nějakou lanku v Německu zrovna a já jsem se vracel do Svitav. A mezi tím, co jsem měl ve vlaku, tak jsem se díval na opatu v stream, co tam dělal. Aha, takže jsi to měl tak nějak tu účast skrze něj na těch finals, jo? Jo, a nějak, jako jeho účast se jim moc nelíbila na těch finals, ale... No tak jasný, content. komu jo, jsi musel omlouvat potom. Takže by to asi tvůj vzor úplně nebyl, jo? Ne. Ono v LoLku se hodně řeší, když takhle navážu od toho opata, docela ta toxicita, jak lidi píšou... Rasistický urážky a tady tyhle rádoby vtípky, jak ty to vnímáš vůbec? Já se tomu snažím úplně vyvarovat. Nějak si toho ani nevšímám, protože od té doby, co jsem v LEC, prostě v té vyšší lize nemůžeš vůbec nic takového ani vypustit z pusy, nebo no likeneš nějaký post takový a máš jenom teklo, likeneš. Takže... Jenom likeneš a jdeš, jo? Nemůžeš vůbec podporovat nic takového. To je drsný, no. A to by žádném to, smyslu. To by to nechybí vůbec, nebo tak nějak. Tenhle humor. Takže i předtím si nebyl jako takovej, že by si prostě šel do hry a řekl ty vole zase 4 opice v týmu a takový, jo. To jsem byl, ale trochu jsem se změnil. No jasně, on člověk musí a pak aj pochopí, že ono to má nějaký smysl. Co tvoje rodina? Jak se k tvojí kariéře staví od začátku tvoje rodina? Takže ze začátku byli jako všichni ostatní rodiče, když vám říkají, že nemáte hrát a tak dále, že to nikam nedotáhne žádná hra. Ale já jsem jim pořád říkali mi, že když jsem byl menší, tak jsem jim vždycky říkal, že se tím budu živit a ať mi věří, což se ani nepamatuju, ale jednou jsem je prostě přemluvil, aby mě vzali na lanku, to bylo mistrovství Slovenska 2017, mám takový pocit, a tam jsem jel s mojím prvním takovým tryhard týmem, co se jmenoval Revital Gaming,
A umístili jsme se na druhém místě. Jak tam byli fanoušci na stage? Teda nebyla nic moc. To si nezažil za mě, ty stage, to nebyly stage ani. My jsme hráli mistrovství České republiky a v finále se ani nehrálo na stage, ani se to nestreamovalo, protože nebyl prostor. Tam prostor vzal Counter-Strike. K tomu mám dobrý příběh. My jsme jednou hráli za X-Status mistrovství České republiky a tam se hrálo mezi lidma, jakože lidi mohli stát za váma. A vy jste měli počítače a prostě tam byly jenom řetězy kolem vás. Ježíš, no a my jsme hráli. A my jsme hráli a odešli, my jsme prohráli a odešli jsme a vraceli jsme se tam a u počítače, kde seděl můj spoluhráč, prostě seděl nějaké malé dítě a hrálo tam jeho počítači. My jsme měli hrát další zápas. Takže jo, to bylo zajímavé. Tak na těch Wargames to bylo většinou takhle, no, že tam měli prostě řadu počítačů a lidi si k tomu mohli prostě sedat a hrát si, takže si to asi popletlo to dítě, no, no tak aspoň vám to zahřálo to místo pořádně. No ještě zpátky k těm rodičům. Po té první lance mě rodiče začali podporovat a vždycky mě třeba brali na nějaké lanky, když jsem nemohl se dostat MHDčkem. Takže super. A teď už mě plně podporuju. Jo. Sice tam pořád, když jsem jim říkal, že chci skončit střední školu a nechci dodělat a chci jít do LEC, tak byli taci jakože... Oh, ty vole. A co budeš dělat? Ale nakonec to prošlo. A teď už je jim to jedno, že nemám školu. Jo, to muselo být docela drsný, no. Jako stará škola, říct jim, že kvitneš střední, abys byl profesionální hráč videoher. To by mě moje matka asi zabila radši, ty. A sledujou tě, když hraješ, nebo rozumí tomu nějak, tomu lolku? Jo, rodiče se právě začali, hlavně můj taťka, tak ten se dívá úplně na každý zápas a už se dívá i na ostatní ligy. Co začal dělat třeba na Českou ligu, nebo na ostatní ligy a nesleduje jenom mě a dokonce mi říkal, že už té hře víc rozumí, takže fakt, jo. Jsem překvapený. Zkoušel to hrát aj? Já jsem mu to nainstaloval na noťas, ale nikdy to nehrál, takže. Aha, to je jak fotbal, no, to prostě sleduješ, ty vole, víš o tom nejlíp, jak to mají hrát, víš každou chybu, co udělají, ale že bys byl někdy ty na vápně, to ne. No tak to je super, co sázky, nesází na tebe třeba? To se nemůže právě. To se nemůže, tvoje rodina nemůže si vsadit na tebe v zápase. Ani kamarádi. Ani nikdo kamarádi. Blízky. A jak to pozná, kde je tvůj kamarád? No jako když si vsadíte nějaké malé množství peněz, tak to asi nevadí, ale kdyby se vsadilo víc, že jo, tak tam bude vyšetřování. A tak ty můžeš říct, že se s ním se rozhádal, že už to není tvůj kamarád, ne? No, já to riskovat nebudu. Jo, ok, to je drsný. Někdo mi na tebe prásknul jednu věc a to je to, že žereš anime. Je to pravda. Vždycky jsem byl takový ten typ člověka, co nenáviděl anime a říkal, že lidi, co se dělají na anime, jsou úplně dementní. Ale pak jsem se na něho začal dělat sám. Zaskočila žvejkačka, pardon. ale vidíte to, jo? Vidíte to, že nenávist se dokáže změnit v lásku i v případě anime. Takže si to pochopil, nakonec je na tom dobrýho. A jak je tvoje teda nejoblíbenější anime? Naruto, ne? Těch je. Naruto taky, ale teď se dělám hlavně na Hunter x Hunter. Potom je moje oblíbené anime ReZero se to jmenuje. Aha. A ještě Full Metal Alchemist Brotherhood. A je to hodně. Naruto máš zkoutnutýho celýho? Ještě ne. Kolikátým dílu seš tak nějak? No já už si to nepamatuju, já jsem se právě přestal dívat a pak jsem se začal dělat na Hunter x Hunter a já jsem tak Shippudenu někde u 200. dílu, 250. Jo, to já taky nějak, no. Já jsem se přestal dívat, protože jsem si řekl, ty vole, mě to žeráš moc času, já nebudu dělat ve svý životě nic jiného, než koukat na anime, to skončí blbě. Ty jsi řekl to samý, nebo tě to přestal bavit prostě? Ne, nějak jsem ztratil tu chuť se na to dívat, ale já se na to určitě dodívám zase. Já vždycky mám takový ten moment, kdy se něco dívám a pak mám chuť se dělat na něco, já mám rozdívaných tak 6 anime momentálně. Tak až budeš 25 v důchodu, tak bude času dost, ne? To bude. No, možná to ten fyzioterapeut protáhne, než ten Karpa až v 27, ne? Podle mě v téhle době už na tom věku ani tak moc nezáleží, podle mě můžeš hrát, když je ti třeba 30, jo. Jo. Podle mě jde spíš o mentalitu a jak to máš nastavené v hlavě. A když budeš hrát prostě stejně aktivně, jak když jsi hrál, když jsi byl mladý, tak podle mě můžeš být dobrý, když máš větší věk už.
Jo, a ty jsi teda řekl, že chceš být slavnej už jako mladej, ty jsi neřekl, že chceš být v Elysii jako mladej, abys to ještě stihl, než ti to začne v tom mozku trošičku jako haprovat, jo? Já jsem nad tím asi nějak nepřemýšlel. To prostě přišlo samo od sebe, až po čase, co jsem viděl, že mi ta hra jde, tak jsem si řekl, že bych možná mohl zkusit v ní být trochu lepší. Okej, okay, já totiž furt přemýšlím nad slovama jednoho korejského hráče StarCraftu, který řekl, že v 25 prostě už v té tvojí hlavě, už v tom mozku, jako biologicky, už to myšlení, který na to potřebuješ, tak už prostě není tak dobrý, jako když ti je třeba 20. No a furt si říkám, jako jestli na to člověk dokáže být dost starý. Ale tak zase to je StarCraft, do LoLka prostě stačí jenom nebejt dement a spolupracovat a výkony seš tom podat naprosto stejně luxusní, takže to není tolik o těch mechanikách, takže co se týče tohohle, máš možná i pravdu. Takže anime na tebe víme, máš ještě nějaký jiný koníčky? Dřív jsem občas zpíval karaoke, když jsem se nudil. To trochu přeskakuješ, ale to tady taky máme něco, no. Akorát asi, dostanu ban za DMCA, protože takhle przdit tu hudbu, to si jako ty lejply nenechaj. Ale jinak nemám žádné jiné koníčky. Okej, okay. No tak jako seš lolkař, co sleduje anime, no, tam už tam jako moc času na ty koníčky nezbejvá. Ale já se dělám na anime právě jenom před spánkem, jinak se na něho nedívám. Jak je to s tebou a s holkama? Máš nějakou přítelkyni nebo tak nějak, najde se tam na to čas mezi tím? Nebo... Já už mám 2 roky přítelkyni. Fakt jo? A to bere jak? No teď je to složité, protože jsme se neviděli půl roku. Ty vado. Ale jinak je to v pohodě, když jsme spolu. A do gaming house si ji vzít nemůžeš? Nebo teďka, až když jste vyhráli, můžu? Tak za odměnu budeš ji moc vidět. Ne, mohl bych, no právě že ji neuvidím. My máme teď to MSI, aha, takže musím letět na Island. Ale jinak by tu mohla být, ale chce studovat vysokou, takže to... Takové složitější. Aha. Ok, no. Tak když vyhráš MSI, tak za odměnu se s ní budeš moc vidět asi. Aspoň okay. Na 2 týdny, po půl roce. Ty vole. A jako bere to v pohodě, jo? Teď je to takové složitější i pro nás oba, ale dřív jsme se, i když jsme měli sezonu, tak jsme se viděli třeba jednou měsíčně na týden, takže to bylo v pohodě, ale teď je to takové složitější období, no, když jsme se neviděli dlouho. Ok, tak hodně štěstí, ať to dobře dopadne, tady to stají na dálku. Zase jako chce se soustředit na tu vejšku, tak má taky sama co dělat, takže to asi jako vyhovuje, až budete třeba oba hotoví s tím, tak budete moct konečně bejt spolu. Tvoje aj přítelkyně udělala tohleto, ne? Jo, udělala. Co to je? Jo, to je její práce. To je make-up. Počkej. To vypadá jak face-up, ty vole. Počkej, ale tohle je špatná fotka, tohle je špatná fotka. Počkej, to je nějaká horší, jo. Aha, okej. Okay. Jo, já ti najdu daleko lepší fotku, dej mi vteřinku. Jenom to najdu na Twitteru. Tady vypadáš spíš jako Jihokorejec už. Tady je, jak... Máš K-pop strašně star? Hustý. Jo, ty jo, vypadá jak Jihokorejec, no. Tady jak asi chceš vidět celý. Tady ti to celkem jako sluší i jako klukovi, čověče. Takže nepřemýšlíš, že by si udělal nějakou cosplay kariéru z toho, jo? Takže predispozice jako na to máš. Přemýšlel jsem. Jo? Přemýšlel jsem nad tím, ale není na to čas. Není na to čas. No tak jako Sneaky taky má na to času víc teďka, no. Takže aspoň máš potom, co už to třeba tolik nepůjde. Krom toho komentátora, analyzátora, kouče, tak máš ještě nějaký další možnosti, jak pokračovat v kariéře, když už to hráčsky nebude tak dobrý. Já to nechci jezdit tak, že bych ti to nepřál, že bys byl prostě profí hráč do 40 let, jo, ale nebo že to takhle chápu. Bejvá. Jasně. No a ty jsi teda zmínil ještě ty jamísky, že bys chtěl být zpěvák, nebo co? Ježiš, tohle, šmarja. To jsou, nemám k tomuhle co říct, nemám co říct, co tady právě ukážeš. Podle mě to je edit, to nejsem já. Jo takhle, jasně. Takhle to, nespívám. To říkáme všichni, Vysoký jalovec byl taky edit. 3, 2, 1, teď. Hej. Wow. We are number one, hey! To se nedá, já vypínám tady Zoom. Odcházím. Díky za podcast. Já určitě nebudem. Jdeme se kouknout na to, co zajímá chat.
Takže první otázka je od uživatele ADNA a ten se ptá, jaký je tvůj cíl, Karzy? Takže můj cíl je být nejlepším hráčem, jakým jen můžu být, abych něčeho dosáhl. A chtěl bych se dostat co nejdál na mistrovství světa. Jo, takže a tak, aby si mě zapamatovali lidi po mojí kariéře. Jo, tak to musíš dělat něco bokem, víš co? Máš spoustu profi hráčů, kteří prostě byli dobří, dostali se daleko, ale prostě dělali jenom to, takže ti lidi se s ničím nespojili a potom, co skončili, tak skončili i u nich, že jo? Takže musíš paralelně s tím, co děláš tu profi kariéru, vlastně dělat videa na YouTube, což vlastně ty děláš, máš Twitch kanál, teďka jak jsi vyhrál, tak si tam měl včera 4K diváků, co jsem se koukal, takže hustý. Děláš i videa, takže ty to děláš dobře, takže si myslím, že by si tě mohli zapamatovat, ale nikdy nemusí být špatný, prostě vymyslet k tomu něco originálního, ale samozřejmě soustředit se radši na to, jak hraješ, to ti teďka momentálně prospívá nejvíc. Tomejky se ptá, to je k Snappyho mod. Aký máš vztah s Neoníkom? By the way, good luck na Islandu. Děkuju. A můj vztah s Neonem. Nejsme jak nějak blízcí přátelé, ale jsme v pohodě a občas se pobavíme třeba o metě nebo o nějakých postavách, co se hrajou. Mm-hmm. A jenom když jsme spolu někde, tak se dokážeme normálně bavit. Stuck in Fridge, je Kaiser váš otec, nebo proč je tak vysoký oproti vám? Kaiser prostě má dobré geny. Nejde nic dělat. Týpek to vyhrál. To jaký hubenej, tak asi má, no. Nebo kolik je Kaiserovi? Kaiserovi je 22? 21? 22. Možná 23 dokonce, já se nejsem jistý. Po 20 se to trošičku začne projevovat, no, ty... To spalování, zhoršený. A on vypadá, že to zatím spaluje dobře, ty geny jsou v pohodě. Ale on hlavně moc nejí, takže to bude možná taky tím. Cracky QQ, čau, co si myslíš o Volešou, měl by toho Herdy nechat? Tak no. Jak moc za hovno to stojí tenhle pořad? No, víckrát už mě tady neuvidíte. Končím. Pavla si dávám do bloku, hned jak to skončí. Jako jestli z dalšího nevyhraješ, tak asi ne, no. Sozy White Hardo, kterou věc si v obchodě vždy koupíš, i když ji nemáš na seznamu, doufám, že teda do obchodu chodíš. Ježíš, má to samý se ptal mě včera. Kinder Maxi King. Kinder Maxi King, to je dobrá dobrutka. Máš rád i ostatní věci od Kinder? Jo, já miluju všechny Kinder věci. Já a hlavně v Německu Kinder. Jsou všechny Kinder věci levné. Takže jo, v Česku máte třeba jednoho Kindera za 20 korun. A v Německu máte 3 za 20 korun. Je to super. Gliderkv, uznával si někdy Fakera, nebo mu fandil? Ano, uznával Faker. Vždycky jsem se dělal na jeho montage, když tam dělal ty insane play. Nikdy nezapomenu toho playa za zeda. To bylo insane, jak tam outplanul Ryuho. No jasně. Jo, přesně to. Jako kdo by neuznával Fakera, že jo? Někdo poslal video... Jdeš ve 40. minutě 200 IQ play, zajímá mě, jestli opravdu zdržovali dead timer kvůli baronu, jako to napadlo, nebo jestli se jenom báli. Počkej, to bude ten play určitě, jak tam je ta Caitlyn. Jo, to jsme zdržovali. Počkej, takže abychom chápali, o čem se bavíme, jo, takže... To je... Co to zkoušíš? Hansa má je opilý! Kdo z koho? Oni... Vy jste odchytli Caitlyn a věděli jste, že bude odchycená, že budete moct udělat Baron play. Takže jo, jste tak ji zabili až pozdě, abyste měli co nejvíc času na to zandat Barona. Ty vole, tak to už jsou úplně jiný 5-head praktiky, no. Sama nebo 3 lidi. Jo, oni, přesně oni, tak to oni bylo. Oni šli za tím laserem. A byl to, myslím, Márův nápad, nejsem si jistý, kdo to spolnul. Počkej, on zhoní 3 lidi. Normálně mu dejte nadržku, ne, jde sám. Buď Elia nebo Mára, jeden z nich. Ale chytni ho! Dělej! Zmlaďte ho, no, konečně. Okay. Jste tam mohli nechat s minimálníma HPčkama s tou Leonou, aby ho pak jenom takhle bajzla a už jste tam byli všichni, okej? Okay. Mára možná nemá talent na ostatní věci v reálném životě, ale na lolko to je prostě jeho parketa. Příště se vás teda pozvu oba, když se tady budete mlátit navzájem, to bude dobrý. Ahoj, jakým způsobem nakládáš s vydělanými penězi a myslíš i na svou v uvozovkách penzi? Studuju, do čeho by se vyplatilo investovat, zkoušel jsem nějaké ty investice třeba do krypta. Aha. Ale více mi líbí investovat do těch, do akcí, do nějakých firm. Děkuju. Nějaká lol rada do začátku, nechci se dostat do platiny 6 let a rady tlustého Johnnyho mi nepomohou. No já jsem se vlastně zapomněl na tebe zeptat, jak ty vlastně, co bys si doporučil, aby člověk maximalizoval svůj výkon? To je nejhorší otázka, na kterou se mě člověk může zeptat, protože já osobně jsem nikdy nic speciálního nedělal a všechno ke mně prostě přišlo samo od sebe, ale aby si klejmnul do platiny, tak to můžu doporučit, aby si hrál maximálně 3 postavy a jenom jednu roli. Aby hrál to pořád dokola.
dokud no, nebude no. dostatečně dobrý. Takže nějaký taktiky na to, co dělat, když seš v tiltu nemáš, jo? Když třeba prohraješ dvě hry v solo queue, prostě hraješ dál. Ne, já jako, když jsem hodně v tiltu, tak nehraju dál, tak si dám prostě pauzu. Já hlavně nehraju celkově za sezonu moc her solo queue. Mm-hmm. Já tak hraju 4 hry denně, průměrně, takže nejsem takový spamer, jako ostatní hráči. No, to stejně moc nepomáhá, to solo queue, takže tak, no. Myslíš si, že mají i holky šanci se dostat do profiligy? Ty vole, to je dobrý dotaz. To je záludná otázka. A myslím si, že jo, ale bude to ještě trvat nějakou dobu. Já si taky myslím, máme trošičku opožděnou tu kulturu v tom, že u holek to, že hrajou počítačové hry, začal být běžný až pozdějc, takže bude to chvilku trvat, než fakt jako nějaký ty holky se najdou, který to fakt jako tryharděj. A samozřejmě, až spadnou takový ty předsudky, že ona je holka, ona si takový výkony brát nebude, nebo dělat, nebo ona je holka, ona to má potahaný. Až vyhraješ Worlds, půjdeš do Ameriky vydělat na důchod a abys vypráskal i perkse. Já bych do Ameriky nikdy osobně nešel, protože se mi celkově nelíbí ta kultura v Americe, co se týče League of Legends, a tak bych se tam necítil bezpečně, mě tam někde zastřelili na ulici. OK. Jako je tam takový nebezpečí, no. A to, co myslíš jako kultura kolem League of Legends, to je jako nějaký jiný, jak v Evropě? Oni tam hrozně chillou, že jim to ukradené a prostě nedávají do toho tolik. Jo, jakože že prostě když ten tým nebude fungovat, tak prostě je vyměnějí za Korejce, ne? Ne, spíš, že i když prohrávají skrimy, prostě tréninky a prohrávají oficiální zápasy, že jim to takové jakože jedno. A Evropa aj v té LEC produkci dost aj mímuje, že to je takový mnohem zábavnější a barvitější. Dokonce aj vydávají takový songy. Kdyby se s jednom takovýmhle songu objevit jednou, jako si vypadal, že chceš jako zpívat hodně. No, zpívat bych asi zrovna nechtěl, ale v jednom klipu jsem byl, oni rapovali a my jsme tam tančili. To bylo fakt, jo. Mediocre Battle of the LEC? Myslím, že jo. Mělo by to být ono. A ty seš tam v kolikátý minutě? Ukáž? Jo, tady jo, seš. Tady nastupuješ. Jo. To byl největší cringe mého života. Asi to natáčení muselo být takový divný, co? Bylo. A hlavně to žralo hrozně moc času. A natáčeli jste to a kapela, nebo vám tam pouštěli song, jenom abych věděl, jak moc cringe to bylo? Pouštěli songy. Ty tam celou dobu tancuješ za ním. Jo, já jsem se tam vajboval. Jsi dělal křový jak Kaiser. Ale naštěstí tam nebylo moc záběru na mě, takže to bylo v pohodě. Zeptej se, jestli by příště, až budou ve finále nebo na World s Márou neukázali českou vlajku, že i naše malá zem má dobré profesionální hráče. Nad tím jsem přemýšlel. Jo? A jestli to bude možné, tak to udělám. Mhm. OK. Tak jo, tak jsme tady domluvení. Někde tam propašujete českou vlajku, potrolíte, super, to jsem rád. Jaký je tvůj vztah s Freezem? Good luck, have fun na Mid-Season Invitational. Nevím, takový vztah, ne, že bychom se bavili, ale víme o sobě a dokážeme si normálně pokecat jako kamarádi. Mám, no. Když byl ještě v Evropě, tak jsme spolu občas zahráli duo na botu a teď, jak je v NA, tak se už vůbec nebavíme. Chceš, aby tě koučoval? Nechci. Okay. Karzi, zdravím tě s velkým T a přeji hodně úspěchu v kariéře. Vidím v tobě Pavla v mladším vydání a školu si můžeš dodělat vždycky. Taky vás zdravím. Děkuju moc. Mamka to koupím, určitě si tu školu dodělá potom, co skončí. nebo co, plánuješ si dodělat školu, až skončíš? Záleží, kdy skončím. Když skončím tak v 25, tak asi spíš ne. Aha. Ale kdyby se to nějak zvrtlo a skončil bych, když by mi bylo 21, tak furt můžu napojit na to, že jsem skončil ve třeťáku, takže by to netrvalo tak dlouho. Ne, jestli Johnny je, ty vole, můj tier 3 sub, nebo zneužívá toho, že je mod, ale on chce vyjádření tady k tomuhle. Když Mára se snaží koupit toaletní papír. Ne, nevím. To jsou kuchyňské prostě ubroušky, jo. Přežívali jsme tady 3 dny bez toaleťáku, já jsem používal útěrky ze Subway, nevím, co používal Mára, kapesníky a pak mu říkám, prosím tě, jdi koupit toaletní papír, protože jsem ho minule šel koupit já a on se vrátí s tímhle. Počkáte, nemáte člověka na to, aby vám to nakupoval nebo tak nějak?
Ne, my se musíme starat o byt sami. Jediné, co máme, že nám přijde uklízeč jednou za měsíc. To já si myslím, že tady tyhle gamehousy prostě těch evropských týmů, jak dostávají 100 tisíce výplaty, tak prostě mají ty gamehousy úplně vymakaný, že tak po každý výhře vám tam koupí prostitutky a takový věci a vy si musíte sami kupovat toaleťák, to je neskutečný. Jídlo, doprava, do kanceláře a tak všechno nemáte musíme platit ani sami. Kuchaře, jo? Ne, no máme na oběd, když máme tréninky, ale jinak, když jsme doma, tak si musíme koupit sami. Ale ten kuchař, to je něco otřesného. Když si vzpomenu, co mi třeba dělá mamka doma a pak co mi udělá tam ten týpek, tak nedá se to jíst. Takže to je jak nějaká závodní jídelna ve škole, jo? Nějaká centrálka. Je to jak školní jídelna. Ty vole, to byste měli změnit organizací normálně, to je neskutečný. Tam budete muset naklusat za tím manažerem a říct tak, to mistři Evropy, teďka by se to mělo změnit, sakra, ty vole. Už nejsme nějaký underdogs. Už jsme si všichni stěžovali, takže já osobně doufám, že se to brzo změní, protože jsem hrozně zhubnul kvůli tomu, že jsem nemohl vůbec jíst poslední měsíc, protože to jídlo, co jsme tam měli, tak to prostě nešlo. My jsme se na to třeba podívali a jenom jsme si řekli, tak jdeme na kebab dneska. Ježišmarja, ty a ten Blesk.cz zítra šok, ty vole, přední profesionální hráč League of Legends z Evropy ani nemůže jíst ve svým gamehouseu, ty vole. Tak to jo, no. Proburt, hraješ nějaké hry kromě LOLka, případně jaké? Hraju WoWko. The Binding of Isaac. Aha, to jsou dobrý hry, to jsou dobrý hry. WoWko hraješ Alianci nebo Horda? Hordu. No jasně, jako každý. No Life Game, myslíš, že poslední BO5 G2 trolilo, anebo nejsou dostatečně dobří hráči, pokud to tady můžeš říct a hodně štěstí na MSI? Děkuju, já si rozhodně myslím, že G2 netrolili, prostě teď nejsou v jejich top kondici a hráli otřesně, nebo jako neotřesně, ale hráli špatně prostě na jejich poměry. Myslíš, že se na nich projevil nějak ten psychický tlak, že od nich očekáváno hodně a prostě nedařilo se jim? Já si myslím, že ani ne. Prostě jim nesedla jim meta, ti čempové, co se hráli, a nebyli na nich dost dobří, takže za to byli strestáni od ostatních týmů. Dreamerko, kdo je větší alfa v Mad Lions Gaming Houseu, ty nebo Mára? Jo, kdo je tam král džungle? Mára skáče, jak já pískám. No jako jo, vzhledem k tomu, že ty řekneš, ať jde koupit toaletní papír a on jde, tak asi tomu věřím, no, že ty jsi ta alfa tam. Akorát Mára by se nedoval nic. No to je pravda, toho musím naštvat, ale jinak bez bitky je prostě můj poslíček. Jako nedovolil by si nic, až na to koupit špatný toaleťák, no. Poslední otázka od Potoka. Jaké jsou vztahy mezi hráčema mimo LOLko lomeno za kamerou? Myslím, vztahy mezi hráčema napříč různých týmů. Jako je, proti, jak hrajete proti těm týmům, tak jestli je tam nějaká rivalita, jestli se roustíte, nebo jste kamarádi. Já bych řekl, že jste kamarádi, ne? Záleží, já se třeba bavím jenom s pár hráčma z LEC. Já se bavím tak s jedním z Fanatiku, což je Selfmade. Pak se bavím s G2 hráčema docela. A dřív jsem se bavil s Perksem, ale ten odešel. Ale jinak se nebavím s nikým. Ještě Denek, že jo? A ne, on, když jsou Češi, Slovak. A Patrik, jinak s nikým.